Ahoj, Jakubax. Ahoj, halo, počuješ ma? Zdar. Zaraz. Co, ty si tu nový? Jo, já jsem tu nový. Joj, mám tě tu někoho prevězt? Asi nemusíš, já to zvládnu nějak. Jaj, Spíš, že můžeš někam odvízt třeba do přírody. lebo já jdem teraz domov, ne, tak... No. Jak točím video, tak máš pozdravíš. Čej, tak zdravím všechny do videa. Ja zemrem. Ja fakt, že tam zemrem z tých ľudí. Oni to tam vážne nechajú. Oni tam vážne